Miyano Machinery, světová jednička v přesnosti. Historie Miyana je synonymem pro historii automatických a NC soustruhů v Japonsku. V roce 2004 oslavila firma Miyano Machinery 75 let své služby průmyslu. Miyano získává v Japonsku ocenění za futuristické pojetí NC soustruhů model MTN 300. Na mezinárodním veletrhu obráběcích strojů v Japonsku byly představeny nejnovější NC technologie. Dnes poskytuje Miyano produkty typických vlastností. Dnešní Miyano určuje směr na cestě ke zkrácení obráběcích časů používáním tvůrčích řešení. Řada Miyano LZ poskytuje rychlé nakládání a odebírání obrobků použitím posuvného vřetene a nakládací hlavy. Současně pohyblivé hlavní vřeteno a nakládací hlava umožňují velmi rychlé nakládání obrobků. Řada LZ získala ocenění za nový stroj vyvinutý malou nebo střední společností. Základem konstrukce řady BNJ je použití speciálního tvaru zadní nástrojové hlavy. Řada BNJ použitím pohybů zadní nástrojové hlavy umožňuje zkrácení strojních časů. Současné stroje Miyano se snaží vám umožnit více řezných procesů najednou. Miyano Machinery neustále vyvíjí nové způsoby ke zlepšení sdružených obráběcích procesů, přesahující rámec běžně používaných obráběcích metod s použitím osy Y a osy B. Dnešní Miyano vám poskytuje možnosti zkrácení obráběcích časů využitím překrytí řezných procesů. Dnešní Miyano poskytuje možnost soustružit obtížně obrobitelné materiály a omezit dodatečné operace a s tím související náklady. Kruhovitost 0,5 mikronů, drsnost povrchu 2S. Dnešní Miyano je zaměřeno na budoucnost, na využívání nanotechnologií při přesném obrábění. Miyano vyvíjí ultrapřesné CNC soustruhy využívající nanotechnologie, které představují hlavní směr v kategorii nejprodávanějších CNC ultrapřesných soustruhů. Novými znaky strojů Miyano jsou: hlavní vřeteno je konstruováno s přesnými dvouřadými válečkovými ložisky. Nezávislá oddělená kluzná vedení, zvlášť pro hlavní vřeteno a zvlášť pro nástrojovou hlavu. Pro pohon vřeten je použit lineární oscilační motor. Výroba strojů. Miyano Machinery dělá vše, od odlévání základny stroje přes strojní zpracování až po montáž. Miyano Machinery své produkty vyrábí ve 2 továrnách v Japonsku a v továrně na Filipínech. Slévání roztaveného kovu ve slévárně Miyano na Filipínech.
Obrábění lože stroje po vyžíhání. Indukční kalení kluzných vedení. Broušení lože stroje. Jemné ruční zpracování důležitých míst. Tři-D měření. Přesné měření. Měření kruhovitosti. Měření drsnosti povrchu. Provozní zkouška hlavních vřeten. Důkladná provozní zkouška. Montáž. Kontrola přesnosti. Kontrola přesnosti najíždění. Montážní linka řady LZ. Montážní linka řady BND. Miyano Machinery provozuje celosvětovou síť zajišťující servis a technickou podporu. 9 kanceláří firmy Miyano a celosvětová síť lokálních prodejců poskytují technickou podporu a postarají se o to, aby váš stroj správně fungoval. Technické centrum Miyano v Japonsku je vybaveno našimi posledními modely a poskytuje řešení vašich problémů pomocí konzultací a testů řezných podmínek. Miyano Machinery vychází vstříc vašim potřebám získat konkurenceschopné stroje a systémy pro komplexní obrábění. Stroje Miyano nabízejí vysokou kvalitu a pokročilé technologie.